Dámy a pánové, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference, na které bude hodnotit utkání trenér domácí Zbrojovky pan Svatopluk Habanec, kterého nejprve poprosím o krátký souhrn průběhu. Dobrý večer. Řekl, že tenhle zápas byl v dost takových zlomových aktech, kdy vlastně první branku jsme si prakticky dali sami, nebo jsme jim hodně to zjednodušili. Zakřiknutých 20-25 minut, kdy soupeře nechali hrát hodně na míči a tak jako v těch předešlých utkáních jsme nedostupovali tolika hráče, což nás potom i během toho celého zápasu provázelo. Pak jsme udělali takový mírný posun v tom, že jsme byli schopni doskočit ten střed hřiště. Z jednoho z té breakové situace jsme dali branku na 1-1. Další situace, kdy Řezníček možná mohl vyřešit tu situaci líp těsně před přestávkou. Byl další takový zlomový moment. A následně na začátku druhé půle jsme dostali branku, kdy jsme neobsadili střed pokutového území a dostali jsme branku na 2-1. Následně bych řekl, že kvalita na straně Slávie byla dost okatá. Hráči siloví, rychlostně vybavený, to už jsem dlouho takhle proti takovému týmu nehrál, který má snad 9 hráčů kolem 190 cm. Absolutně nadstandardní hráči Deli a Gue ve prostřed hřiště. Takže ten zápas se nám nepovedl tak jako ty dva předcházející, kdy jsme vyhráli možná na hraně těch 100%, jak se Spartou, tak hlavně co se týče taktiky v Jablonci a zaslouženě Slávia vyhrála. Musíme zvednout hlavu tím, že podáme zodpovědný výkon a minimálně podobný tomu v Jablonci Boleslavi. A jdeme se chystat na utkání, které nás čekají do konce toho podzimu, kdy, jak jsem říkal, že náš cíl je nějaká hranice, něco kolem těch 20 bodů, takže díváme se směrem dopředu, můžeme zahodit něco, co na nějaké cestě jsme a vyhodnotit si následně tu podzimní část. Takže sice jsem to trošku předběhl, ale ten zápas Slávě zasloužně vyhrála s těma bodama, co jsem říkal. Dobře, děkuji, poprosím o vaše dotazy. Mače, jak vyzněla pro vás srovnání Sparty tady a Slávie, tady Slávia se nechala lepší dojem? Tak když to budu brát zpětně, tak mě mrzí, že jsme ten zápas ze Slávie neodehráli to první kolo teďka, protože Slávie nebyla takhle ucelená a v takovém laufu. Za prvé, Sparta tady odehrála utkání v pozměně sestavě vinu zranění a taky nebyli v nějaké komfortní situaci. To samý Jablonec a my jsme toho využili. Ale tyhle týmy, které jsou kvalitativně téměř na každém postu, někde od třídu jinde, tak to nám samozřejmě dělá problém a bylo to vidět. Je to asi větší, takový tvrdý, ale Milan Tomsi byl všech tří gólů prvních. Měl asi špatný den dneska. No, ano, se ten zápas dneska nepovedl, nebudeme ho za to nějak peskovat, ale my si toho vědomé a to se prostě stane. Určitě nebudeme dělat nějaký závěry z toho. Byl platný v jiných zápasech, kde nám pomohl a tady prostě ten zápas byl takový jeden blbec pro něj. Co to viděl pan Habanec za větší chybu při těch inkasovaných golech, že to obránci měli třeba rázně odvrátit nebo spíše záložníci nepomohli při tom dostupování? Já si myslím, že to je něco společného. My jsme nedostupovali ten celý zápas, bych řekl, ty hráče v takých tom doskoku, kdy jsme na to měli mít, teď je o to, jakou na to máme rychlost, na ty doskoky. Ale co se týče lavičkových soubojů, tak prakticky tam jenom Honza Polák a Honza Sedlák se vyrovnali v těch soubojích těm hráčům, kteří byli fakt na standardních vzdušných soubojích.
ještě na výkon přichystalo, co vám to říká, to vlastně třetí zápas měl zase dal gól. Jsou to ty pozitivní věci pro nás, kdy Kuba přichystal vlastně dal gól na Spartě Slavii a nahrál na vítěznou branku. Takže Kuba přichystal je na takové vlně, kdy má formu a jsem rád, že ten hráč se prakticky dost rychle zapojil do toho úzkého kádru, dá se říct i Láďa Krejčí, takže to jsou zase pozitivní věci. Jaká je třeba jeho přednost, musím popsat? Kuba přichystal? Snaží se prakticky každý míč brát nahoru, nezasekává, nespomaluje tu hru a v náběhových situacích je velice nebezpečný a jeho zakončení taky má svoji kvalitu. Hradček jsem posílal na konci už defensivní hráče za ofenzivní. Byla se třeba ještě větší obřídila, nebo na psychiky na ten? Ani bych neřekl, ale musím přiznat, že už jsem trochu viděl zápas v Boleslavi někdy od té 70. minuty a tady Jasky Janska, který měsíc prakticky nedokázal nám pomoct díky zranění, tak už jsem ho tam chtěl vidět a by byl připravený na další zápas. Je to už čas, kdy on zapolat zrovnal? Vyznívá to tak, že je to ta varianta, která se asi nastane. A ještě Štohanzl minimálně ještě 14 dní až 3 týdny, protože má zlomený palec na noze a Lecingy, tam to bude k velkému jednání, protože jeho zdravotní stav kolena je velice nepříznivý. Takže podzim určitě už. Myslím si, že ano. Dobře, jestli je to všechno, tak já poděkuji, konferenci ukončím, hezký den.